my jsme měli v řadě druhé utkání s velmi kvalitním soupeřem. Minulý domácí zápas jsme hráli s Karlovými Vary a dneska jsme přijeli na let dalšího špičkového týmu z této soutěže. Věděli jsme, že soupeř bude chtít se dostat na první příčku tabulky a též jsme věděli o síle ofenzivní jejich hráčů. Měli jsme stanovenou taktiku, kterou jsme se ji snažili eliminovat a myslím si, že naši hráči splnili z větší části a odskočili jsme soupeři v té atmosféře, která byla výborná, myslím, tady a pomohli tomu oba tábory fanoušků, jak domácí, kteří se snažili vytvořit tu atmosféru výbornou, tak naši fanoušci, kterým musím poděkovat, že vážili tu cestu a soupeř srovnal. Ve třetí třetině jsme se snažili zůstat u naší hry, nebýt někde zalezli, být aktivní. Vypracovali jsme si tam jednu tutovku, kterou jsme měli proměnit, soupeř tež měl tam, myslím, tučku jednu a to utkání potom spělo i v prodloužení do těch nájezdů. Tam padl gól z naší strany, nebyl uznaný. Nicméně potom v nájezdech jsme potom zvládli, byli jsme úspěšnější a jsme hrozně rádi, že jsme k tomu jednomu bodu, který z kladenské půdy asi se nebude vozit pravidelně, jsme přidali ještě další. A nás tomu se zastih začátek utkání, kdy nás předo přehrával hlavně v osobních soubojích a měl daleko větší šance v tom předbrankovém prostoru, zaslouženě šel do vedení. Potom, když předo se dostal na koně za stavu 1-3, tak se nám strašně líbilo. Kluci nesložili zbraně a dostali jsme se zpátky do zápasu, srovnali jsme na 3-3 a potom, jak tady říkal kolega, byly šance na obou dvou stranách a myslím si, že to byl krásný zápas a ta remíza i potom prodloužení je spravedlivá.